Marouška střílí za dva body. V šesté minutě čtvrté čtvrtiny. Málem tam nespracoval dobře, prchal míč, ale nakonec to dobře dopadlo a v této chvíli pro Boskovické přímo výborně, protože Toman proměnil za dva body. Faul na Jiřího Peňáze. Jiřího Peňáze, tentokrát ten Malák se pokusil a bylo tam do něho strčeno. Získal možnost dvou trestných hodů, nichž první využil. Druhou už ne. Takže 51-43. Tam Krčál se tam dopustil technické chyby na Malácha. A Slámka dal další koš za dva body. Vyčár se tam probíjí znovu. Burian se zmocnil toho odraženého míče. To je přímo nahrávka do Prchalových rukou, který prchá, ale udělá kroky. Možná taky k ním byl trošičku přinucen, samozřejmě začala poslední minuta třetí čtvrtiny. Pokus o trojku a je úspěšný. 54-45 a Boskovičky mají ještě 30 vteřin. To aby střelili koš a 10 vteřin na to mají, a když se aspoň pokusili o tu střelbu, Burian se ovšem dostal k míči. A nyní mají 17 vteřin Kuřimští a 14 vteřin na konce utkání. Dokonce této čtvrtiny. Situace se neopakovala z konce prvního poločasu, takže ve třetí čtvrtině je stav 54-45. Takže začala poslední čtvrtina setnutí mezi Boskovicemi a Kuřimí. Dva body. Jiřího Peňáze znamenají, že nástup Kuřimských zvýšil na 11 bodů. Jiří Peňáz, Burian, kroky. Kožoušek a Klimeš, Toman, ten je téměř už jeho, to je takový tahou mužstva. Kožoušek, Toman, Klimeš, Kožoušek. Míč ovšem mu vyskočil z obroučky a nepropadl tím štrikovaným, takže bohužel nepodařilo se jim snížit. Vidíme dribling
Kolára a dva body u Jiřího Peňáze. 57, 58, 45, Toman z otočky, Cili, ale ne, také nebyl úspěšný. Takže Vyčar. Proti němu Kožoušek. Noha. Rozehrává kroky. Stav 58-45 není nijak závratný na to, aby si mysleli kořimští, že mají vyhráno, protože 13 bodů je basketbalé dost. Tomán udělal krásnou nahrávku na Klimeše a pětnou nahrávkou dal 3 body. Rukou Jiřího Peňáze, ale byl úspěšný. Vyčar fauloval. Malák přes hlavu. Nepodařilo se mu dostat míč do stíženého cíle. A naopak do tráku. A je to ještě faul, ale nakonec míč do koše nesklouzl. Budou dva hody, ale teď není time. Takže už tedy jsou zde ty dva hody. První z nich úspěšný. Spoluhráči ovšem dávají ruce Tomanovi, aby ho uklidnili do druhého hodu a ten byl čistý. Takže 58-48 pro domácí. 6,5 minuty do konce, takže to v basketbalu 10 bodů vůbec nic neznamená. Vyčar. Vyčárem si vyměnili míče, teď tam je Burian. Krčál. Burian tam je bráněn. Bráněn je tam Cichrou, úspěšný. Vyčár. Krčál. Cichra blokoval Buriana tak, že má dva trestné body. Nebo dva trestné hody. První proměnil, druhý ne, ale míč získal. Vyčar, Krčál. Vyčar. Byl blokován. Tomanem získal dva body, který v prvním případě neproměnil, v druhém případě taky neproměnil, takže můžu říct, že Cichrovo bránění bylo úspěšné. Tomán střílí z dálky, z hranice trojky.